Star tady Strojda, vítám u patečního videa. Dneska máme první volební den. Teď je teda ráno, ale když se na to budete koukat, tak už to určitě běží. A protože se toho včera večer ještě a včera tolik toho událo, tak chci natočit ještě jedno takový volební eintop video a nějaký svý názory na to dění, co se teďka dělo. O čem to bude? Zmíním ty včerejší super debaty a nějak, co si o tom myslím, jak se mi to líbilo, nelíbilo. Pak trošku se zaměřím na Stropnickýho, jak včera vypálil tu bombu s tím, že je vlastně gay, že je teplej. A v třetí části se podíváme na velmi zajímavou věc tady z Libereckého kraje, kdy se v řadách lidovců objevil zrádce, který na poslední chvíli opustil kandidátku a začal dělat promo pro TOP 09. Než na to přejdeme, tak ještě vypíchnu jeden komentářík dneska na začátku, co psala Hanako, kterou mrzelo, že jsem zdravil samý nový lidi, ale nezdravil jsem ty, co už jako mě sledujou, takže dneska v tomhle videu zdravím úplně všechny, co mě sledujete, i všechny nový, co díky tomu videu třeba přijdete. A jsem rád, že na mě koukáte, že vydržíte moje dlouhé videa, které jsou točené vždycky na různých místech v autě, nebo tady doma v rohu u knihovničky s bordelem a tak. Tak jo, to už by bylo všechno a jdem na věc. Tak, včera proběhly ty super debaty nějakým způsobem na Nově, že jo, jak tam byl Zao s Babišem a pak museli rychle přijet do ČTčka. Já jsem na ty debaty vlastně skoro vůbec nekoukal, jo. Jen jsem na ně kouknul, kámoš mi pak psal, jestli koukám, tak jsem chvilku koukal, protože vlastně já je nepotřebuju, jo, já už jsem rozhodnutý. Ale k tomu smyslu se dostanu nejdřív, jenom trošku řeknu co a jak, a pak řeknu hlavně ten svůj názor. Nejdřív byla teda ta debata na Nově, kde byl teda Zaorálek s Babišem a s Korantengem, kde prostě se to hodnotí, že spíš tam vyhrál ten Zaorálek, protože ten Babiš už je takový prostě utahaný, furt jenom říká dokola to, že ostatní lžou, Zaorálek, že přitom Zaorálek měl prostě připravený podklady a šel do něj prostě, měl tam nějaký to, jak Babišovy firmy snižují cenu práce a tak, a na to moc Babiš neměl co říct, asi už to chce mít za sebou. Samozřejmě Koranten, který asi nikdy nemoderoval takovouhle diskuzi, tak ten to dost jako nezvládal. Takže, ale tak třeba si ho chtějí vytvičit, tak mohl nějak začít musí. Ale stejně, no já se k tomu dostanu. Pak teda museli rychle přijet do ČTčka, což teda dopadlo tak, že to začalo o 4 hodiny později, protože to prostě nestíhali, asi MHDčko zablokovaný nebo něco. Tam to bylo docela zajímavě udělaný, to rozhodně ten formát byl dobrý, nevím, jestli se někde inspirovali, že to bylo jako v tom velkém sále, kde teda byli ty jednotliví lídři, plus tam měli nějaký tu zákulisí, kde byli další lidi z těch stran a odpovídali na nějaký dotazy z internetu, tak to bylo docela zajímavý. Zvláštní bylo, že bylo jako málo témat, vlastně se vesměs řešilo hlavně ta povolební spolupráce, zdravotnictví a pak jenom měli oni nějaký svůj proslov na konci. A co teda bylo vidět hned na první pohled, i když jsem to neviděl celý, je jakoby taková nevyváženost, jo? Že málo, někdo nemluvil skoro vůbec, někdo furt, jo? Že prostě já nevím, Bartoš, Stropnický, tyhle ty menší, že z Farské se ke slovu tolik často nedostávali, jako Kalousek, ten Zaorálek, Babiš a tak, jo. Zase jo, tenhle ten formát těch debat, kde je prostě 10 lidí, mají něco stihnout, jen se pak začnou hádat, překřikovat, jako k čemu to je, no. Ještě jedno vypíchnu, než se dostanu k tomu názoru, já se stejně furt k tomu stáčím. Zajímavý pohled je, to komentovali Fendrich na aktuálně, že prostě jak tam byly vysázaný ty chlapy jeden vedle druhýho, jo, že furt jsme prostě v době, kdy šéfujou stranám prostě ty chlapy, je to taková chlapská politika mužská, no. Že tam ty ženský jakoby tomu chybí. Paradoxně jediná jako výjimka v rámci, já jsem tady ukazoval nějaký ty fotky, že určitě. Jediná výjimka byl Stropnický, který jediný z nich neměl černý oblek, ale šedivý, a Stropnický, když teda prohlásil, že je gay, tak vlastně aspoň reprezentuje tuhle tu jakoby jemnější část, jako nic proti, jo, samozřejmě, tomu se ještě dostaneme. Ale prostě tohle přesně ukazuje to, co mi vždycky vadilo, jo, jak vždycky, když jsou někde chlapy v oblekách, tak to je někde na pohřbu, jo, že ani neumějí si vzít jinou barvu a nebo mít něco jiného. To i ten Bartoš na dřívějších debatách měl třeba jen košili, dneska teď měl taky oblek. Tak, teď už ten konečně můj názor. Já mám dvě věci, jo. Smysl těch debat. Jako mají nějaký vůbec smysl? Mají smysl možná pro nějaký nerozhodnutý voliče? To by mě zajímalo, jestli koukáte na to někdo nerozhodnutý, jestli vám to třeba nějakým způsobem pomohlo. Chtěl jsem se zeptat Standy, který říkal, že ještě neví, ale nevím, jestli by mě napsal. Jo, já si myslím, že prostě smysl jakoby nemají. Mně to přijde prostě jak taková, jako, když to řeknu, mediální onanie těch médií, jakoby, jak na té Nově, kde to ani ten Korantek nezlá, tak zase
zase na ČTčku, kde to Moravec sice zvládal, ale moc ideálně, k tomu se hned dostanu. Jakoby mně to přijde k ničemu, to bylo i dobrý na té debatě ČTčka, to bylo, občas bylo slyšet jakoby z pozadí, jak se baví ty, co zrovna nehovořejí prostě do televize, tak bylo slyšet, že něco trochu říkají. V jednu chvíli jsem tam zaslech třeba, proč nás sem zvali, jo, jestli se tam bavil Fiala. Fiala, jo, to tam stál vedle něj, už ani nevím. Jo, že prostě, a já si myslím, že ani ty politici v tom nevidějí smysl, ale musí, protože ty média je k tomu tlačí, jo. Ty média jsou fakt strašně silný hráč v té politice, jenom vlastně kvůli svý sledovanosti. Fakt pochybuju, že to někomu pomohlo se pořádně rozhodnout, spíš jen utvrdit v názorech i ty Okamurovce, který tam taky jako Okamura dostával nějakou sodu, no, ale tomu se dostanu. Takže ten smysl těchto debat já tam fakt nevidím, je to přijde prostě zbytečný, nebo bych to dělal jiným způsobem. To už se mi zaslíbila ta standová debata s těma voličema, kdy byli jednotliví za sebou, že se nemuseli hádat. Měl na ně připravené otázky a každý se mohl k tomu nějak vyjádřit. Tak kdyby to bylo takhle, že se každý k něčemu vyjádří stručně za 4 hodiny, tak si myslím, že to je mnohem lepší formát. Druhá věc, co v těch super debatách mě vadilo, nebo nějak to, co jsem si právě notoval s kámošem po Skypeu, prostě ten Moravec, jo. On je fakt zkušený, ale prostě tady bych to ohodnotil jako ty, takový jako jeho selhání. To je takový Fendrich na aktuálně, který je hodně takový sluníčkovej, tak ten taky to trošku komentoval stylem, že všem ostatním, kromě Babiše a Okamury, tak nějak jakoby nadržoval ten Moravec, že prostě do Babiše a do Okamury šel docela drsně a do ostatních jakoby tolik ne, že to bylo takhle nevyvážený. Ale hlavně, jakoby, jak třeba šel do toho Okamury, jo. Ono se to o něm píše už dílo, o Moravcovi, že on už je takhle zkušený, jak v tom chodí dlouho, že získal takovou jakoby, nějakou povýšenost, takovou jakoby, nějakou aroganci, že prostě není takovým nestraným, ale prostě fakt už je takovej, jako moc do toho jde, jo. To proti, já nevím, Veselovskýmu, že jo, a Devet a Drtinový, který jsou takový taky ostrý, ale prostě jsou korektní. On mě přijde takovej, jako takovej už jako drzej, jo, občas a tak. A tady se to taky projevilo. A právě třeba, jak tam je ta pasáž, to je jediné, co jsem viděl jako v celku, jak řešili zdravotnictví a Okamura, že teda neví, jaký procento HDP teďka dáváme na zdravotnictví. A prostě Moravec úplně do něj šel, jako úplně ho se snažil jako znemožnit. Já taky Okamuru nemám rád, jo, a SPD prostě považuji za podnikatelský projekt, který prostě selže. Ale tohle prostě fail, protože to ničemu nepomáhá. Okamura si stejně na tom přihrál polivčičku, že řekl svoje věci. A ty lidi, co mu fandějí, co ho volejí, tak prostě akorát mají zase další důkaz, jak jsou všichni proti němu. Jo, to se dalo prostě úplně v klidu přejít a nenabíjet mu takhle tomu Okamurovi, protože on teď zase může napsat na Facebook status, jak prostě ČTčko je proti němu, jak jsou všichni proti SPD. Jo, to bylo úplně zbytečný, fakt divný, nelíbilo se mi tohle. No. Tak to bylo k těm super debatám, co se tam řešilo a tak, co si přečtěte na zpravodajských serverech, že jo. To nebudu dělat nějakou zčetku. Tak jdeme na další téma. Druhá věc je ten Stropnický, jak teda prohlásil, že je na kluky, že je gay. To byla docela dobrá jakoby ťavka, nebo ťavka taková, ale jo, mediálně zase vděčná věc. Co jsem tak jako večer, když jsem o tom čet, že on někde psal, jo, že už třeba, že rodině to řekl už asi 10 let zpátky, jo. Že tenhle coming out je jakoby ve dvou fázích vždycky rodině a pak všem ostatním. Teď to trochu vyplulo na povrch kvůli tomu, že vlastně Blesk o tom pre nějak psal s tím, že je jako srab Stropnický, že to jako nepřizná, takže on teda teďka se vyjádřil tak, že nechce být jako za sraba, za zbebilce, až to teda říká veřejně a udělal rozhovor pro server na kluky.cz. S tím, oni se ho ptali, jo, teď se to interpretuje, že to dělal kvůli kampaní, jo, ale oni se ho spíš na to ptali, on to sám neřekl, jo. Zeptali se, jestli jim to může pomoct kampaní a on řekne, že možná jo, protože jakoby ty zelený jsou jediný, kdo se tý LGBT komunity zastávají a že jakoby to nějak asi pomoct může, ale sám to jakoby netlačil, jo. Takže jakoby pomůže to v té kampani, já si myslím samozřejmě, jakoby 3% nebo kolik potřebují zelený, jim to prostě nepřidá. Jo, možná trochu to pomůže. Podle mě, když už by to chtěl využít jako v kampani, tak si měl přijít o rozdřív o 2-3 měsíce, aby tím oživil ten mediální zájem a pak na to navázat. Jo. Měli, když už to chtěli využít, nebo kdyby to chtěli využít, tak to zapojit do nějaký celkový strategie. A ne to takhle jakoby vystřelit, no, to ničemu moc nepomůže. Zajímavý je, co řekl, že v té politice ví, že o dalších lidech, kteří jsou takhle jako prostě teplí, nebo jsou takhle homosexuální. Jo, já to používám tyhle slova, ale já samozřejmě fakt proti tomu jakoby nic nemám. Jo. To bylo, i když volím lidovce, tak prostě naopak já se zastávám práv homosexuálů a tak, to se k tomu nedostanu. Ale prostě ten slovník takhle používám, protože prostě to tak jako sedí.
A že tam jich je víc, ale že to prostě jako nepřiznají, jo. Takže to asi není moc překvapující, ale že si takhle do toho rejpnul. Ale jakoby jsou komentáře takový, jakoby, že jakoby ta agenda těchto těch LGBT komunity a tak, že jako v té politice už tak jakoby moc asi nefrčí, nebo já si to taky myslím, že to není moc jako téma, protože i ty lidovci to zas tak jako nehrotí. Spíš když se jich na to někdo ptá, tak oni řeknou, že jim stačí ta současná legislativa a že nechtějí, já nevím, adopce a tak. Ale jako, že by to mohl být hlavní jako programy těch zelených, jakoby asi to nefunguje, protože i z mýho pohledu, i když jakoby nemají všechny práva, co by chtěli, tyhle homosexuální jakoby páry a tak, tak prostě toho mají jakoby dost docela, jakože nejsou jako perzekuovaný, mají registrovaný partnerství. Jediný, co teda, o co jim prej teda hlavně jde, to říkali ten Stropnický, jsou adopce dětí a právo na ten vdovský důchod a tak. A to je vlastně něco, s čím se jakoby taky shoduju, taky bych určitě dovolil adopci dětí homosexuálů a aby měli nějaký práva na úrovni toho manželství. Klidně, ať to není manželství, ať se to registrovalý partnerství rozšíří na nějaký další práva a určitě jsem pro, aby mohli adoptovat děti, protože cokoliv je lepší než děcák prostě. O tom není vůbec žádných pochyb a jakýkoliv kritiky vůči tomu, že prostě to divný rodinný prostředí jsou nesmyslný. Divný je každý prostředí, jsou patologický rodiny špatný, kde jsou chlap, otec a matka, jsou prostě spousta rodin, kde je jenom sama matka. Jo, tak jako, v čem je tohle horší, to je nesmysl. Jdem na třetí téma. Tak třetí téma, to je taková jobovka, taková lokální, nevím, koho moc bude zajímat, ale určitě zajímavý příběh. Jo. Stalo se, on to proběhlo zprávama, že vlastně týpek z druhého místa kandidátky Libereckého kraje, tam to zrovna budu volit, takže odstupuje z kandidátky a KDU ČSL, jmenuje se Kamil Jan Svoboda, tady máte fotku, a s tím, že odstupuje teda z té kandidátky, protože se mu nelíbí, že prostě KDU ČSL se nevyhranilo vůči Babišovi, že chce spolupracovat vlastně s ANO po volbách zřejmě, i když samozřejmě byl Brádek to zaoboluje, takže nechce spolupracovat s někým, kdo je trestně stíhanej. Ale když by třeba ANO nebyl Babiš, tak by s ním do toho šli. To zase Babiš vyjádřil, že to nikdy jako neudělá. No. Tak to je jedno, to se prostě uvidí. No. Tak odstoupil z té druhé příčky. Důvod teda spolupráce s Babišem a doporučil TOP 09. Mně se to dostalo na Facebook, protože mám tam že jo, nějaký lidi z KDU ČSL, takže ty to komentovali, takže mě to skočilo na zeď. A kolem toho se tam rozvinula hodně hustá jakoby diskuse, protože on dal na svůj profil, dal tenhle ten status, kde tam teda dal to prohlášení s tím, že za to nebude určitě pochválený a tak. A rozjela se tam prostě seriózní jakoby hádka mezi příznivcema a odpůrcema, jo. Jedni lidi ho chválili za odvahu a tak a za rovnou páteř a druhý lidi ho hodně z KDU ho hejtovali za to, že to je vlastně podraz a tak, jo. Takže tohle se takhle stalo. On pak dal ještě jeden status, že se k tomu jakoby bude nějak vyjadřovat. Zároveň poslal jakoby otevřený dopis Bělobrátkovi, ten i zveřejnil média, že to je kvůli tomu, že to je kvůli tomu Babišovi a že podporuje prostě TOP 09. No. Já dám odkaz i na ten, nebo ten profil si najdete, ale v popisku je odkaz na ten jeho příspěvek, můžete se na tu diskuzi podívat sami. Co si o tom myslím já, jo? Za prvý jsem, co mě hned zaujalo, ty lidi, co ho chválej, i pod tím jeho příspěvkem. Kolik z nich jsou voliči KDU ČSL, jo? Oni ho chválej, že mají rovnou páteř, že má rovnou páteř a tak. Ale přitom ani lidovce sami nevolejí, protože ten pohled přímo těch lidovců je asi jiný. Jako psali tam i lidi, jako chtěla jsem volit KDU, ale protože se nevyhranil proti Babišovi, tak je volit nebudu, jo? Tak OK, to respektuju. Ale spousta lidí ho tam chválili, ale neřekl bych, že to jsou jako voliči lidovců, takže jakoby můžou mít ten názor, ale jakoby moc to úplně roli asi nehraje. Nevím, co to otázkou chci úplně říct, ale jakoby to je vždycky vtipný, jak se vyjadřují lidi jako k nějakým stranám, ale pak vlastně volí někoho jiného, že to jen tak zvěřuje zase tu mediální bouři nějakou sociální, na sociálních sítích. Strašně důležitá věc, co mě i šokovala, jsem to tam psal, že prostě on nedal vědět vůbec těm svým kolegům z té kandidátky. Jo. On prostě poslal tenhle dopis, nebo dal tohle vyjádření, poslal ten otevřený dopis Bělobrátkovi. Ale že by třeba to nějak řekl těm svým, jakoby, kdo s ním spolupracovali na té kampani, jo, týž líderů kandidátky, jenom jste typu, kdo tam je vůbec. Já stejně volím stranu, že jo. Jo, že jim prostě nedal vědět, to tam pak psali pod tím jeho Facebookem, psali ty lidi z té jeho vlastně kandidátky, že prostě oni jim 16 hodin denně makali na té kampani a dostanou takovouhle podpásovku. Jo, že jim to neřekl. Já na jednu stranu chápu, že prostě nevěděl asi, jak to pořádně udělat, jo. Ale prostě je to. Pro mě to je určitě velký podraz a takovýhle jako zklamání a
jako to byl prostě zvláštní tah, no. Stejně, co tam píšou oni a co já taky chci říct, že prostě ten postoj těch lidovců k tomu Babišově je známý už prostě aspoň půl roku. Hned jsem, když jsem něco googlil, tak jsem našel článek někde z června, když začalo se řešit Čapí hnízdo, tak byl Brádek řekl, že nebudou ve vládě s někým, kdo je trestně stíhaný, je to říká jakoby doteď. A je jasný, že to je taková jakoby vábnička nebo takový jakoby vyčuraný trošku prohlášení, že jakoby půjdou s ANO, když tam nebude Babiš, asi když nebude trestně stíhaný, tak kdo ví, jak to s tím trestním stíháním bude, že to tak nějak jako naznačuje, ale jakoby to prohlášení je známý a ten Svoboda, on je zkušený prostě politik, byl dlouho se pohyboval, buď jako úředník, ještě někde na nějakých těch sociálních odborech nebo něčem, a pak jako prostě náměstek primátorky Liberce a druhý na kandidáce. Jo, ještě vtipná poznámka, on byl, tenhle typik byl v Prostřeno, jo, já jsem si říkal, odkud ho znám, protože je na Prostřeno, koukáme občas. A tady je fotka z Prostřeno, takže on tam byl tehdy, ještě nebyl teda náměstek, takže tam jsme měli možnost ho poznat a on fakt je asi, on je jakoby fakt takový asi upřímnej, nebo je, jako myslí to tak nějak upřímně vážně, jo, jo, že je takový idealista. Takže jakoby se vlastně na tu svoji náturu se rozhodl správně, ale prostě je slon v porcelánu, jo, nebral vůbec ohledy na ty svý. Na ty svý kolegy, no, a přitom byl doskušený na to, aby věděl, jak to chodí, mohl pomoct té svý straně třeba, ale pak odejít potom, když by se od té koalice rozhodlo po volbách, protože koalice se řeší až samozřejmě po volbách, jo. Takže je to fakt divný, no. Na jednu stranu ho chápu, ale na druhou stranu jakoby zklamal tím dost lidí a ještě, že podpoří přímo TOP 09, že to tak jako řekne, a TOP 09 taky vznikla od padlicím od KDU, jo. Takže tam takovýhle proudy asi jakoby můžou být, no. Nevím, no. K tomu ještě dodám jenom a hodím do popisku článek na Respektu od Taberiho, který přesně píše o tom, jakože po volba, o těch slibech před volbama a po volbách, protože se všichni zaklínají s tím, jak nepůjdou s Babišem. Kromě lidovců, dá se říct. Ale potom po volbách se uvidí, protože jakoby oni to budou muset asi dost vážně přehodnotit. Pokud jakoby získá, ano, hodně hlasů, komunisti docela dost a Okamura, tak jako oni fakt dovolej, kvůli tomu svýmu přesvědčení, aby Babiš vládnul prostě s Okamurou třeba, i když on říká, že s ním vládnout nechce, že teďka poslední nějaký rozhovor, že s Pirátama by do toho šel, ty zase mají nějaké své podmínky, tak možná to bude s těma Pirátama, no, to by bylo zajímavé, no. Jo, ale oni prostě takhle prohlašujou, že ne, to samý i Piráti taky mají ten vězeňský autobus, kde Babiš taky, že jo. Jediný, kdo s tím Babišem fakt nepůjde, podle mě je TOP 09, aby ta fakt jede nejdýl, jo. Ale ODSK, tak, kdo ví, jak to nakonec bude, jo. A v tomhle tom ty lidovci, i když jsou takovýhle teda slizký, tak jsou prostě v tom konzistentní. A mně se zase líbí, já už jsem o tom mluvil, jo, i to stane, že to je principiální přístup, nebo i v tom svém videu o lidovcích. Že tenhle principiální přístup, nebudem do vlády s někým, kdo je trestně stíhaný, mně přijde lepší, než se vymezovat prostě vůči Babišovi, to zase jenom pohání prostě tenhle ten spor. A není to jakoby systémový řešení, no. Ale úplně chápu, že to působí prostě takhle zase klasicky, že lidovci chtějí ke korytům a tak. Jo, ale prostě přece cíl strany je prosadit ten svůj program. A v politice se dělají kompromisy a ošklivý kompromisy, tak to prostě chodí. A jediný, kdo to dělá takhle na férovku, tak jsou paradoxně ty lidovci a mají za to ten hejt, jo. Já si prostě myslím, že ta naše demokracie je a ty voliči holců jsou ještě tak jakoby ještě k tomu nedospěli, že by tu politiku vnímali takhle jako až trošku cynicky, protože taková je a pragmaticky. Jo, když se ty naši lidovci se chovají stejně jako prostě CDU v Německu, jo, Merklová, která je taky taková nemastná, neslaná, středová, jo, taky takováhle pragmatická, tak tam prostě ruluje volby už prostě třetí období, nebo kolikátý. Jo, ale u nás je prostě tato politika považovaná prostě za špínu a tak. Tak jo, to je všechno, co jsem k tomu chtěl říct, teď to rychle střihnout a vydat, aby to ještě mělo nějaký smysl, co se kolem voleb a tak. Díky za dokoukání, napište mi určitě komentář, co si o tom myslíte. Pokud se vám to líbilo, hoďte lajčík. A uvidíme se u dalšího videa, zítra budu koukat na Standu, na jeho povolební studio, určitě pak na to taky něco natočím. A Lubomíru Pařilovi nebo dalším lidem, který ta politika nezajímá, tak slibuju, že jakmile to trošku utichne, tak zase natočím nějaký další videa. Zkusím možná o víkendu stihnout nějaký víkendový nepolitický video, ale to neslibuju, protože já vždycky něco slibím, tak to pak je jinak, jo, co se týče těch videí. Jo, není to. Dělám to hlavně pro sebe, ale i teda pro vás, ale prostě chci to mít, chci se u toho cítit jako v pohodě, netlačit na pilu a tak. Což bylo i tohleto video, jsem s ním spokojený. Tak jo, mějte se a uvidíme se u dalšího videa. Čau.